Ahoj, už uplynul rok. Jak? Vlastně se neumím zastavit, jezdí se tak dobře. No a hodilo by se říct něco o Floygách, opravdu se mi jezdí dobře, takže se pouštím do práce. Podívejte se na tento materiál. Vítám vás. Floygy. Nejnovější vynález od tvůrce značky Skike. Samotný název Floyg odkazuje na lehkost, protože v hovorové němčině Floyg znamená létat. A řeknu vám, že právě tato lehkost spolu s vysokou odolností vůči tlaku byla tím, co mě nejvíce lákalo. Představoval jsem si, že díky nízké hmotnosti bude překonávání mnoha kilometrů čistým potěšením. A ta větší nosnost mi dá jistotu, že vybavení vydrží opravdu hodně. Dnes, po ujetí více než 3000 km na nich, vám mohu říct, že mám spoustu zkušeností. Začněme materiálem. Karbon je opravdu fantastický. I když jsem na začátku, jako každý, měl určité obavy ohledně odolnosti v náročném terénu, kameny, nerovnosti. Víte, jak to chodí. Nicméně důvěra v řemeslnou zručnost Otto Edera rychle rozptýlila tyto obavy. Floygy prokázaly svou mimořádnou odolnost. Více než 10 let jsem jezdil na různých modelech a zvykl jsem si na určitá řešení, jako například přídavný kloup mezi stupátky v modelu Skik V9 Tour. Floyg Talus Go, které jsem si vybral, kladou důraz na přímější přenos síly. Zpočátku to ode mě vyžadovalo určitou adaptaci, ale rychle jsem pochopil, jak se tato vlastnost promítá do přesnosti a neuvěřitelné dynamiky jízdy. Něco, co jsem časem velmi ocenil. Můj model Talus Go jsem si objednal s pneumatikami 200K30, doufaje v jedinečné zážitky spojené s rychlostí. Výrobce také ujistil, že bez problémů mohu nasadit pneumatiky 200K10, které jsou pro mě klíčové v podzimním, zimním a jarním období kvůli jejich terénnímu vzorku. A tady začala moje fascinující cesta objevování plného potenciálu Floygů. První kilometry na pneumatikách 200x30 byly intenzivním procesem adaptace. Floygy v této konfiguraci se ukázaly jako extrémně přesné zařízení, které vyžaduje od uživatele dokonalou techniku a stabilitu. Učil jsem se tuto specifiku, abych pochopil, zda jde o otázku pneumatik nebo konstrukce. Přechod na pneumatiky 250 přinesl okamžitý pocit pohodlí a kontroly, který mi umožnil plně ocenit lehkost a obratnost karbonového rámu. To bylo ono. Měl jsem lehké a obratné vybavení, na kterém jsem se cítil skvěle. Na pneumatikách 200x50 jsem jezdil prakticky celý další rok, ale myšlenka na potenciál pneumatik 200x30 mi nedala spát. S většími zkušenostmi a citem pro kolečkové lyže jsem se rozhodl k nim vrátit. Pochopil jsem, že tyto pneumatiky uvolňují plný potenciál Floygů, když má uživatel dostatečně připravený silný kotník. Věnoval jsem nějaký čas posilování kotníků na balanční desce a objevil jsem Floyg znovu. Jízda na pneumatikách 200x30 mě naprosto uchvátila. Bez větší námahy jsem opravdu floygoval, létal, rychle, lehce, protože to je téměř o 300 gramů méně než na pneumatice 200x50. Tato zkušenost mi ukázala, jak sofistikovaným a citlivým vybavením jsou Floyg odměňující uživatele zapojeného do vývoje. Na potvrzení tohoto nadšení jsem si dokonce koupil druhý model, nejnovější Floyg Talus Pro na pneumatikách 150 mm, ale zatím nejraději volím Talusy Go na pneumatikách 200x30 mm. Vrátím se k celkovému dojmu. I přes euforii z pneumatik 200x50 jsem se během celého období používání přizpůsobil absenci pohyblivé části, kterou jsem si tak oblíbil u Skike V9 Tour. Ale váha a možnosti, které mi otevřely karbonové Floygy, všechno vynahradily. Po nějaké době jsem je přestal šetřit. Jezdil jsem bez kompromisů. Všude. Kameny, lesy, štěrky, klacky, písky a asfalty. Chtěl jsem zjistit jejich limity. Uplynul rok intenzivního používání a já mám stále ty samé, poškrábané, trochu opotřebované, ale stále poskytující stejnou úžasnou zábavu, kolečkové lyže Floyg. Jedním z aspektů, který ukazuje jedinečný přístup Otto Edera k personalizaci vybavení, je způsob nastavení přizpůsobení lítku. Na rozdíl od tradičních systémů Floyg sází na váhový minimalismus.
Otto mi vysvětlil, že v případě potřeby přesného přizpůsobení lze prvek obklopující lítko vyrobený z pokročilých kompozitů jemně a kontrolovaně tvarovat. Přiznám se, že zpočátku mi tato koncepce vzhledem k jemné konstrukci a hodnotě vybavení připadala odvážná. Jak se později ukázalo, je to důkaz jak mimořádné odolnosti materiálů, tak i možnosti přesného doladění kolečkových lyží. Skutečný test této schopnosti jsem podstoupil po závodech. Něco se změnilo v ovládání jedné kolečkové lyže. Po konzultaci s Ottem a analýze jsem dospěl k závěru, že právě tento prvek vyžadoval úpravu. Podle doporučení výrobce jsem přistoupil k přesnému tvarování. Tento proces, ačkoliv vyžaduje cit, mi umožnil obnovit ideální charakteristiku vedení. Dnes už vím, že pro zlepšení je třeba rám ohnout na tu stranu, na kterou se nakláníš. To je cenná rada vyplývající přímo z inovativní konstrukce Floygů a znalostí samotného Otta. Tato možnost tak precizního zásahu je něco, co tento přístroj odlišuje. Dalším detailem jsou dva prvky po stranách paty. To je příklad minimalistického, ale nesmírně efektivního designu Floyg, kde forma dokonale následuje funkci a minimalizuje hmotnost. Ačkoliv se mohou zdát nenápadné, jejich role při zajištění pohodlí a přesného držení paty je klíčová. Když se seznamujete s tím, jak geniálně byly vyrobeny kolečkové lyže Floyg, od začátku si zasloužili obrovský plus známá z kolečkových lyží, ale vylepšená v montáži jednosměrná ložiska. Jednosměrná ložiska v každém kole, což je volitelná možnost, kterou však vřele doporučuji. Pocit nižší hmotnosti, která dělá obrovský rozdíl, lepší kontrola díky nově promyšlené konstrukci, úžasná dynamika díky tuhosti karbonu. Pokud jde o ložiska, způsob jejich adaptace s rámem byl zjednodušen a zesílen. U Floygů je válec v kole delší, probíhá od rámu k rámu, čímž eliminuje adaptéry známé ze skike. To je možné díky neuvěřitelné nosnosti karbonu až 150 kg. Díky tomu mohl upustit od prvků, které u hliníkových skike rozkládaly tlak a zároveň ušetřit na základně ložiska v každém kole. Zpočátku jsem měl obavy, jestli to nebude problematické. Ukázalo se to jako nesmírně užitečné, bez jakýchkoliv vad. Od samého začátku se s nimi nic neděje a při stoupání ať už na závodech nebo u jezera Garda poskytují skutečnou výhodu. Karbonová konstrukce znamená především nízkou hmotnost a mimořádnou tuhost. Obojí funguje skvěle. Dlouhé výlety jsou lehčí a reakce na pohyb je okamžitá. Tuhost karbonu dodává kolečkovým lyžím lepší rytmus a rychlejší odraz. Pro srovnání Floyg Talus Go na pneumatice 230 váží jen 1948 gramů. Stejný model na pneumatice 250 váží 2029 gramů. Podobné hodnoty najdeme u skik na kolech 150 mm, což ukazuje, jak lehký je Floyg s většími koly. Zajímavostí je také symetrický úchyt za lítko ve tvaru písmene U, což se promítá do lepší kontroly. Když to shrnu, předtím než jsem si koupil Floygy, přemýšlel jsem, proč bych to dělal, když mám skvělý Skik V9. Chtěl jsem lehčí model na pneumatice 200 mm, ideální pro náročnější podmínky. A teď, po znovu objevení pneumatik 200x30, mám ještě větší radost z této lehkosti a rychlosti. A víte co, jsem naprosto nadšený, nejsem zklamaný, doporučuji, ale rozhodně těm, kteří jsou připraveni na vybavení této třídy a dokážou využít jeho plný potenciál. Uživatelům, kteří jezdí intenzivně, mají solidní zkušenosti a vědomě pracují na technice a síle kotníků, aby si plně užili dynamiku, kterou Floygly nabízí. Než utratíte něco přes 1800 €, možná by stálo za to vyzkoušet modely Skik V9 s pneumatikou 150 mm, abyste pocítili lehkost a dynamiku a pak si odpověděli na otázku, zda chcete víc. Po takové zkušenosti si pak odpovíte, zda chcete víc nebo už máte dost. Co je důležité, chci zdůraznit, že tento materiál není sponzorovaný. Terénní kolečkové lyže Floyg Otto prodává osobně ze svého obchodu www.floyg.com. Bohužel je nelze koupit u mě v obchodě crossskating.pl. Trochu mě to mrzí, ale vím, proč to tak je. Každý terénní model Floyg je personalizován podle váhy, výšky a preferencí ohledně stylu jízdy. Každý model Otto vyrábí ručně.
Je to skutečná manufaktura. Pokud milujete tento sport a chcete mít vybavení přímo od legendárního vynálezce terénních kolečkových lyží Otto Edera, kupujte Floygy. Nebudete zklamáni. Děkuji za poslech. Doufám, že jsem vám něco přiblížil. Doporučuji odebírat náš kanál CrossSkating.pl na YouTube, navštěvovat náš Facebook a Instagram. Připojte se k nádherné aktivitě, kterou je jízda na terénních kolečkových lyžích, a pokud máte otázky, neváhejte nás kontaktovat telefonicky, e-mailem nebo osobně. Tady v našem obchodě v Tychách na ulici Žoukěvského 101, nashledanou na trati